Do města vstupuje nový den. Znamením doby je rychlost a tak je včerejšek zapomenut dříve, než si lidé koupí ranní noviny. Nový den v podobě dětských kroků s chutí černé kávy a vůní čerstvé zeleniny nabírá dech. Jsme v Ostravě, metropoli Moravskoslezského kraje, ve třetím největším městě České republiky. Ostrava se svou hornickou a ocelářskou minulostí se dnes stává významným univerzitním městem, centrem obchodu, sportu a zábavy světové úrovně. Vstupní branou do města je mezinárodní letiště, které Ostravu spojuje s okolním světem mnoha čártrovými spoji i pravidelnými linkami. Letiště Ostrava je druhým největším v České republice a právě prochází rozsáhlou modernizací. Součástí její první etapy bylo vybudování nové odbavovací haly. Do centra severní Moravy denně míří také komfortní rychlovlaky naplněné stovkami cestujících. Vítají je moderní nádraží, jakých v zemi není mnoho. 6krát denně spojuje Ostravu s hlavním městem Super Express Pendolino. Vzdálenost 350 kilometrů urazí přibližně za 3 hodiny. Turisté i manažeři mají ve vozech veškerý komfort, včetně připojení k internetu. Ostrava, která leží na historické dopravní spojnici mezi Baltským a Středozemním mořem, je rovněž výborně dostupná po silniční síti. Již v roce 2008 bude navíc v regionu dokončena výstavba dálnice D47. Je to jeden z posledních kroků k dálničnímu propojení severu a jihu evropského kontinentu. Přestože v myslích mnohých lidí Ostrava stále zůstává průmyslovým městem s množstvím komínů a těžních věží, pohled z ptačí perspektivy je důkazem pravého opaku. Ostrava je městem parků a zeleně. Na každého obyvatele Ostravy připadá celých 30 metrů čtverečních zelených ploch, což je údaj vyvolávající údiv mnoha zahraničních ekologů. Přímo na území města leží části chráněných krajinných oblastí s lesy, loukami, řekami i rybníky. Ostravané jsou však patřičně hrdi také na odkazy minulosti. Stopy zručnosti obyvatel jsou patrny po celém městě. V jednotlivých historických etapách zde byly budovány výjimečné sakrální i světské stavby. Kostel svatého Václava z počátku 14. století je jednou z nejstarších staveb v kraji. Nejstarší barokní památkou na území města je morový sloup se sochou Panny Marie z roku 1702. Katedrála Božského spasitele je zase druhou největší na Moravě a během bohoslužeb pojme na 5000 věřících. 21. století je ale především věkem pragmatismu. A tak v Ostravě nechybí mezinárodní škola i pro děti ze zahraničních rodin. Ze studoven 3 ostravských univerzit zase každý rok vycházejí do světa tisíce mladých odborníků, především technického směru. S pomocí prostředků Evropské unie zde byl vybudován vědecko-technologický park. Ten umožňuje propojení obchodních aktivit s prostředím vědeckého výzkumu a následné využití výzkumných výsledků v praxi. Obrovského potenciálu Ostravy, jejich průmyslových tradic, strategického umístění i špičkových lidských zdrojů si začali všímat četní zahraniční investoři. Například v Ostravě Hrabové je pro ně připravena 100hektarová průmyslová zóna, ve které staví své provozy z oblasti lehké průmyslové výroby, výzkumu a služeb firmy z celého světa. K zajištění většího bezpečí svých obyvatel vybudovala Ostrava jako jedno z prvních měst v Evropě funkční centralizovaný záchranný systém. Jde o společné dispečerské pracoviště hasičů, zdravotní záchranné služby, policie a městské policie, jehož výhodou je blesková koordinace záchranných prací. Také zdravotnická péče je v Ostravě na světové úrovni. Poprvé v historii byly ve zdejších nemocnicích provedeny unikátní operace, jakým se lékaři jinde neodhodlali. Ostrava je živým centrem obchodu. Moderní nákupní centra předních mezinárodních obchodních řetězců jsou srovnatelná s obdobnými zařízeními kdekoliv ve vyspělém světě.
Zkrátka, oheň, dým, žhavé železo a uhlí, které patřily odedávna ke koloritu města, jsou ty tam. Staré vysoké pece vyhasly a kdysi černá Ostrava se změnila v zelené město s mimořádně čistým životním prostředím. Důl Hlubina, koksovna a vysoké pece Vítkovických železáren jsou nyní chráněny jako národní kulturní památka a díky své jedinečnosti aspirují na zápis do seznamu světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO. Dynamický pohyb, vzrušení a moderní rytmus dodávají městu i četné sportovní aktivity. Víceúčelová hala, Chess Arena, pojme najednou 10 000 diváků a její prostory lze přizpůsobit téměř 50 variantám akcí. Vedle mistrovství světa v hokeji, v latinskoamerických tancích, kulturistice, zápasů Davisova poháru, mistrovství Evropy ve volejbale či futsalu, pořádá město Ostrava každý rok lehkoatletický meeting Zlatá tretra, který díky vysoké organizátorské kvalitě a výbornému zázemí pro sportovce patří mezi 10 největších meetingů na světě. Na ostravském sportovním nebi zářily hvězdy, jejichž tváře zná celý svět. Marion Jonesová, Asafa Powell, Boris Becker, Miguel Jiménez i Jaromír Jágr. Nejrůznější možnosti sportovního vyžití mají také sami obyvatelé a návštěvníci Ostravy. Je zde moderní zázemí pro všechny druhy sportů. Neexistuje snad žádný, který by se v Ostravě nedal provozovat. Volný čas lze trávit přímo v srdci města. Je zde například 16 bazénů a akvaparků se skuzavkami a tobogány. Koupaliště v Ostravě Porubě je dokonce největším ve střední Evropě. Vyhlášena je rovněž Ostravská zoologická zahrada. S novými pavilony patří k největším v zemi a je zapojena do více než 40 programů na záchranu živočišných druhů. Ostravsko je však také krajina s mnoha pozoruhodnými historickými památkami. Putující staletí zde zanechávala významné stopy v podobě starobylých hradů, zámků a tvrzí. Věž jednoho ze skvostů města, Slezsko-ostravského hradu, pochází z 16. století. Dnes slouží hradní nádvoří k pořádání koncertů, jarmarků a kulturních akcí. Jen pár desítek kilometrů od Ostravy se k nebi zvedají malebné Beskydy, které nabízejí klid a rekreaci. Beskydy se podobají horám z pohádky a není divu, že je Ostravané milují. Poblíž Ostravy stojí také světově uznávaný komplex Klimkovických lázní. Díky koupelím v jodobromové vodě, která je pozůstatkem někdejší těžby uhlí v ostravských dolech, zde dosahují mimořádných výsledků při léčbě nemocí pohybového ústrojí. Nic ve městě není v klidu. Dynamický rozvoj zaznamenává i zdejší kultura. Městem zní stejně jímavě klasická hudba Leoše Janáčka jako moderní rytmy největšího městského hudebního festivalu v zemi Colors of Ostrava. Kdo by neznal klasickou pohádku Mrazík? A právě ostravští tvůrci ji stvárnili do podoby velkolepé lední reví, kterou již zhlédli stovky tisíc diváků v mnoha zemích Evropy. Světové hvězdy pódií se v Ostravě střídají s hvězdami veřejného a politického života. Tato metropole umí důstojně pohostit královské páry, přední světové politiky, skvělé solisty i herce. Se soumrakem se Ostrava mění v barevný ostrov plný zábavy, široko daleko proslulý atmosférou volnosti a svobody. Na novodobě nejslavnější ulici v České republice, Stodolní, zvané též ulicí, která nikdy nespí, je soustředěno více jak 70 barů a klubů těch nejrozmanitějších stylů. Všechny vznikly zcela spontánně v posledních 10 letech a noc co noc jako magnet pohltí tisíce lidí. Noc se stává matkou zítřka. Město nabírá dech k novému ránu. A v srdci každého, kdo v tepu dnešního pestrého dne pochopil jeho rytmus, zní jediná věta. Těším se, že tě znovu potkám.